Příští zastávka Budějovická. Budějovická. Přestup na metro C. Příští zastávka Krčská. Krčská. Příští zastávka Na Strži. Na Strži. Příští zastávka Na Staré cestě. Příští zastávka je na Znamení. Na Staré cestě. Příští zastávka Nádraží Krč. Příští zastávka je na Znamení. Nádraží Krč. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Višňová. Příští zastávka je na Znamení. Višňová. Příští zastávka Zálesí. Příští zastávka je na Znamení. Zálesí. Příští zastávka Sulická. Příští zastávka je na Znamení. Sulická. Příští zastávka Novodvorská. Novodvorská. Příští zastávka Lhotka. Lhotka. Příští zastávka V Zátiší. Příští zastávka je na Znamení. V Zátiší. Příští zastávka Filozofská. Příští zastávka je na Znamení. Filozofská. Příští zastávka Klánova. Příští zastávka je na Znamení. Klánova. Příští zastávka Korandova. Příští zastávka je na Znamení. Korandova. Příští zastávka Na Lysinách. Na Lysinách. Příští zastávka V Mokřinách. Příští zastávka je na Znamení. V Mokřinách. Příští zastávka Černý kůň. Příští zastávka je na Znamení. Černý kůň. Příští zastávka Nádraží Braník. Nádraží Braník. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Příští zastávka Nádraží Braník. Příští zastávka je na Znamení. Nádraží Braník. Příští zastávka Černý kůň. Příští zastávka je na Znamení. Černý kůň. Příští zastávka V Mokřinách. Příští zastávka je na Znamení. V Mokřinách. Příští zastávka Na Lysinách. Vážení cestující, uvolněte prosím prostor pro kočárek. Děkujeme. Na Lysinách. Příští zastávka Korandova. Příští zastávka je na Znamení. Uvolněte prosím prostor předních dveří a postupte dále do vozu. Korandova. Příští zastávka Klánova. Příští zastávka je na Znamení. Klánova. Příští zastávka Filozofská. Příští zastávka je na Znamení. Filozofská. Příští zastávka V Zátiší.
Příští zastávka je na Znamení. V Zátiší. Příští zastávka Lhotka. Lhotka. Příští zastávka Novodvorská. Novodvorská. Příští zastávka Sulická. Příští zastávka je na Znamení. Vážení cestující, uvolněte prosím prostor pro invalidní vozík. Děkujeme. Sulická. Příští zastávka Zálesí. Příští zastávka je na Znamení. Zálesí. Příští zastávka Višňová. Příští zastávka je na Znamení. Višňová. Příští zastávka Nádraží Krč. Příští zastávka je na Znamení. Nádraží Krč. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Na Staré cestě. Příští zastávka je na Znamení. Na Staré cestě. Příští zastávka Ryšánka. Ryšánka. Příští zastávka Antala Staška. Příští zastávka je na Znamení. Antala Staška. Příští zastávka Poliklinika Budějovická. Poliklinika Budějovická. Přestup na metro C. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.